vypadá to, že už i natáčíme, nahráváme, připisujeme a sdílíme prezentaci. Tak ještě jednou vás vítám na semináři k podmínkám pro evaluace projektů ve výzvách číslo 66 a 72 operačního programu Zaměstnanost plus. V těchto výzvách podmínky pro projekty s evaluací jsou totožné, takže cokoliv tady zazní, tak se vztahuje k oběma výzvám. Přesto, kdybyste se chtěli ujistit, určitě se doptávejte, nejsem si jistý, kolik tady je zástupců projektů, ze kterých těch výzev, ale je to opravdu ten překryv v těch podmínkách je absolutní. Co nás čeká ve stručnosti, jaké pro vás jsou závazné podmínky, pokud máte klíčovou aktivitu evaluace projektu. Je tam ikona takového horolezce, takže nějaké podmínky, nějaké kroky zdolat musíte. Pak budou naše doporučení a odkaz na průvodce evaluací projektu, který jsme sepisovali jako takový pomocný materiál, takže je to nějaké lano pro toho horolezce. A na závěr otázky a odpovědi určitě je dobrý, než se vydáte na nějakou horu, tak si zmapovat trasu, takže budeme rádi, když se budete ptát co nejvíc. Zároveň cokoliv vás napadne po skončení dnešního semináře, tak pište nám prosím na evaluace@mpsv.cz anebo na e-mailové adresy nás dvou, co tady sedíme, ze kterých vám chodily ty pozvánky na semináře. Primárně ta evaluace @mpsv.cz, to je ten primární kontakt, kde se vám určitě dostane odpovědi od kohokoliv z našeho oddělení, ale můžete se obracet i na nás adresně. Jdeme na ty podmínky, které jsou tedy závazné a které skutečně budeme sledovat i v rámci revize výstupů vašich evaluací, to znamená těch závazných výstupů, které jsou v indikátorech, vstupní evaluační zpráva a závěrečná evaluační zpráva. My jsme to tady vymezili v kontrastu vůči výzvám 17 a 14, to znamená, pokud jste realizovali, tak si můžete porovnat, co jsme měli za podmínky projektů s evaluacemi tehdy a jak se to liší aktuálně. Pokud jste nerealizovali, tak je to možná pro vás trošku informační šum. Nicméně hodně jsme zjednodušovali s ohledem na to, že většina evaluací v těch předchozích výzvách na rozdíl od ještě starších projektů se staršími evaluacemi z operačního programu Zaměstnanost, tak měla dobrý standard, viděli jsme tam vlastně dobrou komunikaci mezi realizátory a evaluátory a vlastně to zacílení těch evaluací ve větší míře dávalo smysl a naopak z naší strany kapacitně nedávalo smysl, abychom jednotlivě, individuálně každý projekt konzultovali a sledovali, jestli tam třeba je potřeba nějaká větší metodická podpora. Takže jsme to zjednodušovali a škrtali ty podmínky. Co zůstalo, je povinnost samostatné klíčové aktivity evaluace, to máte samozřejmě splněné tím, že už realizujete. Povinnost měření před a po, pokud řešíte v evaluaci efekty na cílovou skupinu, u toho se ještě určitě zastavíme na chviličku. Povinnost odevzdání vstupní evaluační zprávy v první zprávě o realizaci a závěrečné evaluační zprávy v závěrečné zprávě o realizaci. Oba tyhle ty výstupy řídící orgán schvaluje. My jsme jako oddělení evaluací do tohohle schvalovacího procesu zapojení a máme tam vymezené nějaké jako minimalistické požadavky, co každá ta vstupní, potažmo závěrečná zpráva musí obsahovat, splňovat, nějakým způsobem vyjádřit, aby to za nás skutečně reprezentovalo evaluační výstup a bylo možné to akceptovat a uznat v rámci toho indikátoru. Teď tady mluvím o těch podmínkách v rámci operačního programu, ale my hlavně věříme, že tyhle ty minimalistické požadavky a podmínky jsou opravdu nějaký základ, pokud ta evaluace má mít smysl pro vás jako realizátory, pokud vám má sdělit něco přínosného a zároveň dát třeba nějaké informace využitelné i do budoucna. Takže snažili jsme se to nastavovat s ohledem na primární využitelnost pro vás, tak aby se nestávalo, že evaluace zůstává ta poslední aktivita na konci cesty, když už se nic jiného nestíhá, ale je potřeba ten výstup odevzdat. To znamená, pomáhá tam tak jako u jakýchkoliv jiných aktivit a projektů nějaké strategické plánování, mít nějaký harmonogram toho, jak budete postupovat, snažit se ho držet a ve chvíli, kdy se to nedaří, tak dělat vhodné zásahy do toho plánu, tak aby prostě ta evaluace vám měla šanci přinést to, co od ní očekáváte. Tady je to tady proškrtané. Už čistě tak, jak je to ve výzvách 66 a 72. Vidíte, že těch podmínek je méně a že snad nepůsobí nějak strašidelně.
kompletně jsou vyjádřeny v přílohách číslo 5 výzvy 66, potažmo číslo 3 výzvy 72. A my se vlastně na ty přílohy teďka podíváme za chviličku. Co se týče toho schvalování, my skutečně tam máme nějaké ty minimální požadavky a ty jsou definované také v těchto přílohách, jak se na ně za chvíli podíváme. A okomentované jsou v průvodci evaluací, což je další materiál. Není to příloha výzvy, ale je to materiál, který na stránkách těch výzev najdete, obou, jak 66, tak 72. A tam my se snažíme trošku nějak uživatelsky přívětivě rozepisovat, co skutečně očekáváme od těch požadovaných kapitol, nebo co spíš jsme přesvědčeni o tom, že by měli zahrnovat, tak aby evaluace mohla být jakýmkoliv přínosem. Tak, skočíme, vypadá to, že nejsou žádné akutní dotazy, takže skočíme na web se podívat, jak to vypadá na stránkách výzvy, konkrétně 66, ale u té 72 je to velice podobné. Tak, vypadá to, že už sdílím, super. Takže jsme na www.sfcr.cz na stránkách výzvy 66, určitě to tady znáte. A když se podíváte níže na soubory ke stažení, tak pod textem výzvy jsou přílohy 1, 2, 3, 4, 4a a 5. My se podíváme, co se stane, když rozklikneme přílohu číslo 5. Máme tady podmínky pro projekty s evaluací. Určitě jste s tím už seznámeni a doporučuji nějak si to vždycky připomenout, když přemýšlíte o tom, jestli vás v evaluaci ještě něco čeká, nebo jestli máte všechno pokryté, protože tady je opravdu ten úplný základ, co ta evaluace musí obsahovat, tak jak jsem to měl i na těch slajdech teďka, to znamená klíčová aktivita, to už je splněno. A co se týče požadavků na vstupní a závěrečnou zprávu, tak tady máme nějaké úplně základní věci, které by každá ta zpráva měla obsahovat. Vstupní evaluační zpráva, stručný popis projektu, popis a vysvětlení designu evaluace, popis metodologie evaluace, plánovaný harmonogram evaluace a nástroje sběru dat ve finální podobě, nebo alespoň nějak okomentované, proč tam zatím nejsou, proč ještě třeba vznikají, kdy a jak budou finalizované, to, co už máte pro ně připravené, tak dát do přílohy té vstupní evaluační zprávy, aby prostě ten balíček byl jasný, co se chystá v rámci klíčové aktivity evaluace a podle čeho budete postupovat, ať už třeba ten design ještě dotváříte, nebo už to máte jasně připravené, nebo samozřejmě se může vyskytnout i situace, že máte už nazbíraná první data, nebo naopak několik snímků už před realizací projektu a chcete to zúročit v té vstupní evaluační zprávě, z čeho vlastně vycházíte pro tu realizaci evaluace. Takže tohle všechno jsou možnosti, jak to uchopit, ale nějakým způsobem to tam musí být zachycené. Co se týče závěrečné zprávy o evaluaci, tak určitě nějaké krátké manažerské shrnutí, opět stručný popis projektů, především těch aktivit, které byly předmětem evaluace. S tím souvisí určitě doporučení z naší strany, že není nezbytné, pokud to někdo takhle máte nastavené, evaluovat celý projekt od A do Z, všechny aktivity, které tam máte definované. Je možné se v evaluaci zaměřit na nějakou klíčovou změnovou aktivitu, na to, co je třeba pro vás úplně nové v rámci projektu, kde potřebujete nejvíc vyhodnocovat, na co se potřebujete soustředit, jestli to nese ty výsledky, které jste očekávali. Tak tohle to je určitě varianta. Je i varianta, pokud to máte nějak definované v klíčové aktivitě a chtěli byste to upravit, tak žádat o nějakou změnu. Tohle to byste určitě komunikovali se svou projektovou manažerkou nebo projektovým manažerem. A určitě tyhle ty situace už nastaly, budou nastávat. Za nás je lepší soustředit se spíše na méně klíčových aktivit, které jsou pro vás opravdu důležité, mít tam nějaká zjištění evaluační, než se za každou cenu snažit evaluovat všechny klíčové aktivity a jít vlastně do menší hloubky u každé z nich. Další požadavky, popis a vysvětlení aplikovaného designu evaluace,
popis využité metodologie a evaluace. Tady v obou těch bodech máme v závorce vlastně vysvětlení, zdůvodnění změn, které nastaly od vstupní evaluační zprávy. To směřuje k tomu, že vlastně, když si potom na závěr vezmete vedle sebe oba tyhle ty výstupy, vstupní i závěrečnou, tak by měly být v souladu. To znamená, pokud ve vstupní jste si přece vzali nějaké sběry dat, které nakonec nebylo možné uskutečnit nebo nastaly v jiném rozsahu, upravovali jste baterie otázek a podobně, je to samozřejmě úplně běžné a v pořádku, ale je potřeba to okomentovat v té závěrečné, aby i pro vás tam byla kontrola toho, že jste skutečně postupovali tak, abyste maximalizovali užitečnost těch získaných informací. Výsledky sběru dat samozřejmě a na ně navázaná zjištění, závěry a doporučení. Určitě po vás chceme také seznam nějakých použitých externích zdrojů, pokud jste s nimi pracovali, a finálně využité nástroje sběru dat. To je zase, když ve vstupní zprávě uvedete, že budete používat dotazníky ABC a scénáře pro nějaké kvalitativní šetření například, tak a nakonec se tam změní nějaké otázky ve větším rozsahu, tak zase to přiložit k té závěrečné zprávě. My bychom doporučovali vždycky přiložit všechny nástroje sběru dat do příloh závěrečné zprávy, ale tam samozřejmě ten požadavek není takhle striktní, že byste to museli za každou cenu udělat v plném rozsahu. Je to prostě potřeba v nějakém rozsahu, aby bylo ověřitelné, jak jste se ptali, na co jste se ptali, z čeho vychází ta vaše zjištění, závěry, doporučení. Je to prostě součást nějaké žádoucí evaluační kultury. Tady vysvětlujeme, že oba ty výstupy tedy podléhají schválení a že v případě, že nějaké ty výstupy budou nevyhovující i z hlediska těch kritérií, které jsme tady procházeli, tak mohou být vráceny a společně s příslušnou zprávou o realizaci k přepracování. Máme tady nějaké další obecné důvody, kdy se ty zprávy mohou vracet. Nepřehlednost výstupu, kdy opravdu se nedá orientovat v tom, kde se věnujete popisu projektu, kde se věnujete popisu evaluace, kde je to vlastně nějaká východiska, kde jsou to už zjištění, kde jsou to výsledky, kde jsou to vaše závěry a doporučení. Chceme, aby to bylo nějak přehledně strukturované. Myslíme si, že to je i pro vás, nebo hlavně pro vás důležité pro nějakou budoucí využitelnost celé té práce. A nesrozumitelnost textu celková, bohužel jsme se s tím taky setkávali, především v evaluačních výstupech projektu operačního programu Zaměstnanost, ale to vlastně byly texty, které opravdu nebyly pochopitelné ani po té češtinské stránce, takže v tomhle ohledu věříme, že už to nebude nastávat, ale může to být důvod k vrácení. Opět všechno to máme nastavené jako minimalisticky. My nechceme vracet žádné vstupní ani závěrečné evaluační zprávy, chceme mít co nejméně práce s jejich kontrolou a naopak chceme mít co nejvíce radosti při jejich čtení a vlastně i třeba učení se toho, co jste tam vlastně zvládli vymyslet a naplnit. A těší nás, že se to v případě řady těch evaluací výzev 17 či 14, ale i dalších evaluací projektů daří v čím dál větší míře, tak budeme samozřejmě rádi, když tohle bude pokračovat. Tohle to je prostě nějaký úplný jako práh základní toho, od čeho můžeme odvíjet to vracení a zároveň je to nějaká forma toho, jak si to můžeme tady na úvod říci, aby bylo od začátku jasné, co je očekávání. Důvodem pro vrácení specificky závěrečné zprávy může dále být nějaká zřejmá zásadní chyba, nelogičnost či nekonzistence při práci s daty, při výkladu výsledků, při interpretaci zjištění, závěrů a doporučení. Nebudeme tam zase pátrat po nějakých detailech, drobnostech, překlepech, ale něco, co vlastně nám evidentně nebude dávat smysl, nenajdeme pro to vysvětlení nikde a bude to váš klíčový závěr, tak se na to budeme ptát, případně budeme připomínkovat, při nejhorším i vracet. A dále nenaplnění cíle evaluace stanoveného ve vstupní evaluační zprávě a co je klíčové, zároveň absence nějakého adekvátního zdůvodnění pro nenaplnění toho cíle. Evaluace, které se nepodaří podle plánu a třeba ani nepřinesou ta zjištění, která původně jsme očekávali,
tak se stávají. Je to nějaká součást procesu učení, o kterém si myslíme, že by to celé mělo být především, takže to není důvod, abychom vám vrátili zprávu, pokud to tam bude dobře okomentované, vysvětlené, popsané, co jste si z toho vzali pro budoucí evaluace, kde vlastně došlo k jaké nesrovnalosti oproti očekáváním a jestli to je vlastně nějak pro vás využitelné. Tohle jsou všechny informace, které by nás tam velice zajímaly. Myslíme si, že by nás tam zajímaly především, protože pro vás jsou do budoucna využitelné a teprve v případě, že by to tam nebylo a zároveň nebyly ty cíle naplněné a nevěděli jsme z toho výstupu vůbec proč, tak by to byl zase důvod k vrácení. Podobně nezodpovězení nějaké evaluační otázky, zase by tam mělo být nějaké vysvětlení, nějaký náznak toho, jestli došlo k nějakému učení, co mohlo nastat a tak dále. Tady ještě ta jedna zmíněná podmínka poslední, že v případě, že bude předmětem evaluace změna u cílové skupiny intervence, což se týká většiny evaluací určitě, tak je minimálním požadavkem na zpracování evaluace zachycení stavu zástupců cílové skupiny před intervencí a následně po intervenci. Takže klasický design před a po je nějaký minimalistický požadavek. Jakýkoliv komplikovanější design, o který se budete pokoušet, tak vždy vlastně tady tu podmínku před a po plní, takže je to zase nějaký práh. To, že vám nabízíme metodickou podporu, to probíhá jednak tady formou tohoto semináře, možností pokládat otázky, snažit se z naší strany co nejlépe odpovědět, zároveň, že se na nás můžete obracet individuálně s těmi dotazy, můžeme se domluvit individuálně na nějaké konzultaci online. Plně nebudeme jezdit do terénu, ale kdybyste přijeli vy za námi do Prahy, tak se určitě můžeme potkat i osobně, pokud to bude zapotřebí a rádi se s vámi nad těmi vašimi evaluacemi uvidíme a už je to vlastně oproti těm předchozím výzvám takhle na té individuální bázi a na vaše přímé vyžádání. Z naší strany to je vlastně tahle ta vstupní podpora, to, že máme nějaké materiály k tomu, a že jsme k dispozici a že vám budeme dávat zpětnou vazbu těch výstupů, které nám můžete zasílat samozřejmě i s předstihem. Nemusíte odevzdat až v rámci těch monitorovacích zpráv. Můžete nám je poslat měsíc dopředu i třeba nějaký koncept, jestli jdete správným směrem. My se k tomu rádi vyjádříme. Takže tohle je ta příloha výzvy, ze které vyplývá to podstatné. A ještě jsem chtěl ukázat, nemáme to v přílohách, ale máme tady v podkladech k evaluacím průvodce evaluací. Tady máme ve výzvě 66, ale zase pro tu výzvu 72 je to totožný materiál, jenom s jiným nadpisem. A snažíme se tady nějakým trošku přívětivějším způsobem. Teď nevím, proč to není zaostřené. Můžu se podívat tebe, jak to vypadá na sdílené. Jo, tak to nevím, co je za problém. Nicméně důležitá je ta cesta k tomu, to znamená, jsme zase na stránce výzvy a úplně dole jsou podklady k evaluacím, kde si můžete rozkliknout toho průvodce evaluací. A z nějakého důvodu se nám to tady nezaostří, nicméně máme tady podpsaných 5 kroků k evaluaci, které jako za nás říkáme evaluace s přidanou hodnotou, to znamená jediná evaluace, kterou dává smysl dělat, tak je ta, která má nějakou přidanou hodnotu pro vás jako pro realizátory a popisujeme tady, co si myslíme, že k tomu vede, co je dobré si pohlídat, sledovat a tak dále. Já zase ty hlavní doporučení mám shrnuté na slajdech, tak se u toho krátce zastavím u té prezentace, ke které se vrátíme. Co je ještě důležitou součástí toho průvodce, a ta se mi teďka vůbec tady nenačetla, to je zajímavé. Tak máme tam, jo, teď už to vypadá líp. Takže ještě jednou jenom od zhora, aby to bylo úplně jasné. Průvodce evaluací, 5 kroků k evaluaci s přidanou hodnotou. A tady máme minimální požadavky na podobu vstupní evaluační zprávy, potažmo závěrečné evaluační zprávy. Je tady totéž, co bylo v té příloze uvedené, znovu přikliknu na přílohu, to, co je tady v těch rámečcích, tady k závěrečné zprávě a tady ke vstupní zprávě, tak tady máte rozepsané v takových krátkých odstavcích, co pro nás znamená mít popsaný design evaluace, metodologii evaluace, harmonogram a tak dále. Takže doufám, že vám ten materiál třeba někdy pomůže.
Připomínáme tady, že ty požadavky, které uvádíme, tak jsou minimální. Cokoliv budete mít ve vstupní nebo závěrečné zprávě nad rámec toho, tak jedině dobře, pokud to pro vás bude užitečné a my se rádi na to podíváme. Tohle to je nějaký práh, který očekáváme od čehokoliv, co se nazývá evaluační zprávou. Totéž je tady tedy k závěrečné zprávě. Tak, už jsem dal přestat sdílet a v tu chvíli mi samozřejmě došlo, že jsem zapomněl na jednu věc. Na stránkách výzvy dole v podkladech k evaluacím tak je taky odkaz pro vyplnění dotazníku do závěrečné zprávy o realizaci projektu a ten se týká tedy skutečně té závěrečné zorky, je to nějaká další příloha. Je to trošku mimo ten náš seminář, protože tohle se vztahuje ke všem výzvám, všem realizovaným projektům v operačním programu Zaměstnanost Plus, kdy se vyplňuje závěrečný dotazník do závěrečné zprávy o realizaci. Určitě to většina z vás znáte. Můžete si teda na to podívat specificky u těch výzev, o kterých se teď bavíme, ale jenom jsem na to chtěl upozornit, že to máme taky vždy na stránce výzvy, dole v podkladech k evaluacím, že na to máme odkaz a že je to nějaký požadavek do závěrečné monitorovací zprávy. Tak já pořád nevidím, že by byly nějaké dotazy akutní, takže ještě krátce nasdílím zbytek prezentace. Když se vám v průběhu něco rozleží, tak samozřejmě neváhejte do toho vstoupit. A tady ještě je shrnutá naše doporučení, je to jenom rychlosti, snaha o nějaký jednoduchý i vizuál té prezentace a snaha z naší strany o větší možná důraz na některé ty klíčové věci, které se v minulosti třeba v některých projektech nedařily. Snažil jsem se to připomínat i v průběhu těch rekapitulace všech těch podmínek. Evaluace jsou pro vás teprve sekundárně, nebo možná ani to ne, zajímají také nás. Pište to tak, samozřejmě, abyste naplnili podmínky, ale teď si myslíme, že opravdu, že to je nějaké minimum, ale tak, aby to bylo užitečné pro vás, abyste se z toho co nejvíce naučili, dozvěděli, aby to pro vás bylo využitelné do budoucna. To je za nás jakoby to nejdůležitější. Ani váš evaluátor, pokud je to nějaký externista, nebo to není někdo, kdo by přímo byl spjatý, kromě té evaluace s realizací aktivit, tak vám vlastně neřekne, proč evaluuje a ani vlastně úplně, proč se soustředí na to, na co se soustředí. To musí vycházet od vás. Musíte mít aspoň nějaké vágní očekávání, které vám evaluátor pomůže formulovat, definovat a zanést do toho, co vlastně a jakým způsobem se bude vyhodnocovat. Takže to je pro nás princip číslo 1. Evaluátor je váš kámoš, ani není vaším spasitelem, ani vaší noční můrou. Zase to navazuje na to, co jsem říkal a zároveň přemýšlejte o evaluaci tak, abyste se těšili na výsledky, co vám přinese, co se z ní dozvíte. Nemělo by se to z toho stát strašák, co vám k tomu pomůže napojit se vlastně na evaluátora nějakým komunikačním způsobem, který oběma stranám bude vyhovovat, budete si rozumět a to, že najdete tu společnou řeč, tak je v podstatě podobně důležité, jako jestli je ten evaluátor opravdu přední expert na způsob vyhodnocení, který realizuje. Takže ta vazba je za nás důležitá. Pokud třeba plánujete evaluaci provádět až později a evaluátor je nováček nebo s ním navazujete nově spolupráci, tak investujte i do toho vztahu v uvozovkách, do toho, abyste si prostě dobře rozuměli a bylo vám úplně jasné, co vlastně dělá pro vás on a aby evaluátor věděl, co je vaše očekávání jako realizátora. Plánování vám usnadní práci, to je opět totéž, co patří k jakékoliv jiné klíčové aktivitě nebo prostě aktivitě, kterou děláte. U té evaluace, proč se to vyplatí zdůraznit, protože se na ní právě často zapomíná nebo se odsouvá, odkládá, nechává se na závěr. My po vás i chceme ten design před a po, takže odsouvat na závěr to ani nejde.
ale celkově v tom průběhu je evaluace typicky takovou aktivitou, která mívá větší prostoje, větší prodlevy, nějaké časové, něco se nastaví a pak se jenom sleduje, jestli to běží a není tam vyžadována velká aktivita. Takže v tom, abyste zachytili ty klíčové momenty, kdy být aktivní, kdy něco nastavit nebo přenastavit nebo dílčím způsobem vyhodnotit a nasměrovat k další práci, tak je důležité mít nějaký plán, sledovat ho, snažit se ho plnit ve chvíli, kdy se ukazuje plnění jako nesplnitelné, tak upravovat ten plán tak, aby pořád směřoval k něčemu, co vám dá tu evaluaci s přidanou hodnotou. Je dobré si na úvod zaznamenat i třeba svými slovy, pokud evaluátor nedefinuje cíle evaluace úplně tak, že byste jim na první dobrou rozuměli, tak si to s ním ale vyříkat, vyjasnit, zaznamenat si to očekávání nějakými vlastními slovy, tak jak byste to popsali i někomu, kdo neví, o čem váš projekt je a kdo neví, co je to evaluace. A vracejte se k těmhletěm očekáváním, ověřujte si, jestli to opravdu sedí, jestli to stále směřuje k tomu kýženému výsledku a kdykoliv se ukáže, že ne, tak je potřeba něco upravit. Buď to očekávání, anebo naopak ty podaktivity v rámci evaluace. Přestože po vás už nechceme nějaké průběžné konzultace a součinnost s naším oddělením, tak budeme rádi, když si najdete nějakou dobrou oponenturu. Neříkám úplně, že budeme rádi, když to budeme my, protože přesně, jak jsem říkal, projektů je čím dál víc a kapacitně to není úplně zvladatelné a my bychom se pak obávali, že vám nedáme zpětnou vazbu v takové kvalitě, v jaké si to zasloužíte. Nicméně určitě najdete oponenturu i někde jinde. Mít nějaké třetí oko mimo vás jako realizátora, mimo evaluátora a někoho, kdo vám dokáže dát zpětnou vazbu. Konzultace s námi, jak jsem říkal, tak jsou určitě také varianta a je to možné hnedka u té vstupní evaluační zprávy, které se u většiny z vás budou už blížit, třeba někdy na podzim, takže můžete nám poslat vaše směřování, váš nějaký koncept, třeba měsíc před odevzdáním té zprávy, aby byl čas se na to podívat a aspoň si dát nějakou základní zpětnou vazbu. To je z naší strany všechno. Jestli jsem na něco nezapomněl. Ne, ale jsou tady dva nějaký dotazy. Super. Tak možná jestli rovnou přečteš. Tak, první dotaz. Dobrý den, bude prosím po skončení semináře zaslán účastníkům tato prezentace a videozáznam semináře? Určitě ano, říkali jsme na začátku, že záznam bude, prezentaci taky můžeme poslat, nemyslím si, že by v ní bylo něco tak strašně zásadního, ale to důležité je na stránkách výzvy, příloha k podmínky pro projekty s evaluací a ten průvodce, který by vám měl pomoct ty všechny podmínky splnit bez problémů, ale pošleme i tady ty podklady samozřejmě, abyste to měli pohromadě. Potom je tedy dotaz. Pokud se nepodaří naplnit cíl projektu ve vztahu ke konkrétním indikátorům, případně zlepšení stavu cílové skupiny o 20%, tak to není fatální chyba, pokud jsme schopni to odůvodnit, proč se tak stalo. To znamená, že nehrozí z toho sankce? Tohle to úplně neplatí, protože v nějaké míře indikátory plnit musíte. Tohle to určitě, pokud jako něco takového hrozí, tak to vždycky co nejdřív konzultujte se svou projektovou manažerkou nebo projektovým manažerem tady na řídícím orgánu, protože nějaké větší neplnění indikátorů samozřejmě, nebo já se přiznám, že to úplně v tomhle nejsme zběhlí, v jaké míře je možné něco nenaplnit, aby to ještě pořád nebyl problém. Nějaké plnění indikátorů prostě se očekává se samozřejmě to, co jste si přece vzali, že bude naplněné, pak je tam nějaké podle mě varianty toho, když se něco nepodaří zcela. Možná na schůzce je i někdo z projektových manažerů, tak kdyby mě chtěl doplnit, tak určitě neváhejte. Já jsem mluvil vlastně o tom, že z hlediska evaluace, to, co si dáte jako z hlediska evaluace, indikátory jsou schválená vstupní evaluační zpráva a schválená závěrečná evaluační zpráva. Pokud tady to nastane, tak z hlediska evaluace není problém. A my vám ty zprávy schválíme i v případě, že v evaluaci popíšete. Mysleli jsme si, že získáme tenhle typ informací od téhle cílové skupiny nebo těchto respondentů tímto způsobem
ale nakonec jsme nebyli schopni dotázat dostatek respondentů, nebo ukázalo se, že vlastně na ty naše otázky reagují negativně, že vlastně se z nich nedozvídáme to, co jsme si mysleli, a snažili jsme se to kompenzovat nějakým jiným způsobem. To znamená, pokud se nenaplní vaše očekávání v rámci evaluace, v rámci toho, co jste chtěli ověřit tou evaluací a třeba se to nepodařilo, tak tady to okomentovat a za nás je to v pořádku. Pokud ale nesplníte nějaké počty podpořených osob, zlepšení stavu cílové skupiny, nevím přesně, jakým je to způsobem, indikátor projektový asi není, ale tohle je nějaký asi indikátor, který... No, asi ještě jako bych odlišoval opravdu, co jsou nějaké jako povinný indikátory typu jako počet účastníků, který překročili bagatelní podporu. Tak to jsou nějaké projektové indikátory, které musíte naplňovat a jsou ve vazbě na to i nějaké jako sankce. To vám opravdu nejvíc řeknou vaši projektoví manažeři, ale potom je evaluace, kde se hodnotí jako úspěch toho projektu nebo přínosy, které nejsou v přímé vazbě na ty indikátory. Ty tam vůbec nemusí být jako přítomný. A to znamená, tam v té evaluaci je možný mluvit i o nějakých jako neúspěších, co se dařilo, co se nedařilo. A za to opravdu žádné sankce nejsou, ale většinou jakoby ten přínos je definovaný jinak v té evaluaci než těmi pevně danými indikátory, které máte jako pro projekt vykazovat v rámci jako těch závěrečných zpráv o realizaci a tak dále. Tak jako asi takhle bychom to odlišili. Nevím, jestli chtějí teda něco dodat ještě implementační manažeři. A nebo paní Horová, klidně ještě doplňte tu otázku, nebo jestli je to takhle jasné. Dobrý den, Remeš u mikrofonu. Já bych možná tohleto přesně, už jste to hezky poměrně zodpověděli ten dotaz. Pokud by tazatelka nebyla s odpovědí spokojená, tak bych ji už taky odkázal radši na projektového manažera, protože z toho dotazu není úplně zřejmý, jestli je dotaz k indikátorům nebo k účelu dotace nebo k té evaluaci. Tak já jenom doplním, jak už jste zmínili, u těch indikátorů jsou tam nějaké možnosti nenaplnění 100% hodnot, aniž by vznikala nějaká sankce. Pozor na účel dotace. Tam je nějaké, tam paní psala o nějakém tom zlepšení cílové skupiny o 20%. To mi třeba trošičku zavání jakoby účelem dotace a ten je vždy potřeba naplnit, ten účel. Jo. Není možné ho měnit a není možné ho nesplnit, je to pod 100% sankcí. Tak proto raději odkážu na projektového manažera, aby se tato otázka probrala nějak konkrétněji a podrobněji, protože těch dopadů tam teda může být celá škála. Záleží. Jo, tady vidím, že už paní Horová píše, že měla na mysli změnu psychického vztahu. No, tak jenom takhle jsem chtěl doplnit kolegy evaluátory. Děkuju. Jo, taky děkujeme. Díky, super. Tak, asi vzhledem k tomu, že se nikdo nehlásí a že tu nic nemáme, tak je poslední šance položit dotaz v nahrávané části schůzky. Pak to případně vypneme a bude prostor klidně, jak se budeme třeba i loučit a odpojovat, aby tady někdo ještě zůstal a doptal se, takže v tuhle chvíli vám děkuju za pozornost i těm, co to sledujete ze záznamu a jak jsem říkal, obracejte se, když tak na evaluace@mpsv.cz